Dobrý den, já vás vítám v našem studiu. Dneska je tady nová komoderátorka Miška. Ahoj. Ahoj. Taky včerejší komoderátorka Johy. Ahoj. A taky Vaneska. Ahoj. No a máme už tady i dnešní hosty. Tady to je Natálie Jacková a tady to je Libor Jacko. Ahoj. Ahoj. Jako první otázku pro vás mám, co to je dobrovolnictví? Tak dobrovolnictví je, když nějaký člověk jde zadarmo pracovat pro festival a snaží se jim nějak pomáhat a tak. Dobře. A baví vás to? Baví hodně. Baví hodně. Už to děláme dlouho. Teda já poprvé, ale Naty už to dělá dlouho. Na kolik třeba let? No, zrovna v Jihlavě už jsem 5. rokem. A jak jste se vlastně stali dobrovolníci? No, já před těmi 5 lety jsem vlastně narazila na Terku Rybovou, která nás koordinuje, a nějak mi to doporučila, že bych tady mohla jet, tak jsem se rozhodla, že to zkusím, a moc se mi to zalíbilo, takže už jezdím každý rok. A co je tady vlastně vaším úkolem? Ty úkoly jsou hodně různé, ale většinou nás uvidíte před projekcí, kdy my jsme jako uvaděči a vítáme diváky do sálu, pípáme jim akreditace nebo jim dáváme sluchátka a různě jim pomáháme, když třeba potřebují nějaké informace. A potkali se tady třeba někoho známého na tom festivalu, třeba kamaráda nebo nějakou rodinu? Máme tady jako plno kamarádů, který právě jako tady na ty zná přes festivaly, a já jsem je mohl poznat jako díky ní, takže máme tady kamarády. A vy pomáhali už jste i na dalších na těch jiných festivalech? Festivalech. Já jsem vlastně jako neoficiálně pomáhal před covidem ještě v roce 2019 na festivalu Jeden svět, kde právě na ty pracovala jako vedoucí kina. A hrozně mě to bavilo, tak to právě jsem zkusil poprvé jako oficiálně na tomhle festivalu. A na kolika ročnících jste vy pomáhali? Já na 5. tady. A já teďka na 1. Dobře. A od kolika let se můžeme stát dobrovolníky? Od 15 let se můžete stát dobrovolníky. Umíte si představit, že byste byli vy dobrovolníci? Jako, já asi bych si to dokázala představit. Jakže bych chtěla, ale já nevím v čem. Nevíš, v čem spočívá ta práce? No, jako já bych chtěla být dobrovolníkem, ale nevím v čem bych jako pomáhala. No, ty práce jsou různé, jak jsem říkala, ale většinou je to právě, že ty přijdeš před projekci nějakého filmu, máš takovou čtečku a pípáš akreditace, takže ten člověk se může dostat do kina a pozorovat ten film. A nebo jim dáváš sluchátka, protože většinou jsou filmy překládány do češtiny a někteří celý neumí anglicky, tak si vezmou sluchátka a poslouchají. Já bych to chtěla zkusit. Já taky. My to můžeme zkusit, třeba vás vezmu sebou a můžete zkusit pípat akreditace. Třeba. A platí si tam něco, nebo to je jako úplně dobrovolné? Je to dobrovolné. Máme vlastně ubytování, bydlíme v tělocvičně a dostáváme ještě příspěvky na jídlo. A co vás na tom baví, na tom dobrovolnictví? Asi pomáhat vlastně jako druhým lidem a podívat se do toho zákulisí toho festivalu, protože jenom jako divák, tak jako vidíte film, ale když jste právě tím dobrovolníkem, tak se můžete dostat a i do toho zákulisí a poznat právě nové lidi a baví mě to. A jak probíhá váš den a jako jak máte pauzy na oběd a v kolik stáváte? Záleží, jak nám rozdělí směny. My máme tento ročník 3 směny a máme teda všechny odpoledne, ale ty směny se můžou jako různě přehazovat, jak potřebujeme, právě když potřebujeme odjet do školy, nebo tak to můžeme právě jako nějak změnit. A je to náročný nebo takový jako na pohodu? Je to na pohodu. A to vy pomáháte jenom vy, nebo vás je víc? Většinou je ze víc, třeba 5 lidí nás bývá na té směně a většinou tam jsme s partou kamarádů, takže je hodně sranda. A proto jete vždycky spolu? Právě tím, že tam jdeme v nějaké partě, tak se nás snaží dávat dohromady, abychom si to užili, ten festival.
právě, když jako vyplňuje ten formulář, abyste se jako stali tím dobrovolníkem, tak tam je jako i kolonka, s kým bychom chtěli pracovat, tak tam můžete vypsat jména. To je dobrý. Dobře. A teďka si pustíme anketu, jak lidi na ulici vnímají dobrovolnictví. No, dobrovolnictví pro mě znamená, když dělám něco, co bych dělat nemusel, a jak je tam to slovo dobro, tak to znamená dělat něco dobrýho a vlastně pro druhý lidi. Něco, co aspoň já považuji za dobrý lidi. Tak je to, že jo, to volnost dobrosti, nebo volnost dobroty, to znamená, že dělám něco, co bych nemusel a dělám to rád pro druhý. To mě asi zajímá, znamená starat se o věci kolem sebe, starat se o to, co se kolem mě děje a chtít něčemu pomoct, co mi třeba je důležité. Dobrovolnictví? No, to je, když někdo dělá práci z vlastní vůle, protože si myslí, že dělají pro nějakou dobrou věc, nebo že neví, že je za ní nějakou finanční ohodnocení, dělají z nějakého vlastního přesvědčení, protože na nějaký ty věci na tom projektu chce spolupracovat a nějak ho to naplňuje, má z toho jiné věci než ty peníze. Dobrovolnictví. Dobrovolnictví pro mě znamená, když děláte něco úplně ze srdce a prostě za to nic nechcete a nemyslím tím jenom peníze, ale prostě nechcete za to vůbec nic. Dobrovolnictví pro mě je to, když se člověk rozhodne, že bude dělat něco, co má velký význam a dělá to proto, aby udělal tu věc, která má pozitivní, dobrý význam a neočekává za to nějakou odměnu. Dělá to vlastně pro vlastní dobrý pocit. Co je to pro vás dobrovolnictví? Pomoc druhým i sobě. To znamená, tím, že pomůžu člověku, který to potřebuje, můžu i smysluplně naplnit svůj čas a udělat něco pro druhýho. Dobrovolnictví je něco, co dělám bez vidění nějakého zisku, co dělám fakt jenom jako z dobroty, vědomí srdce nebo nic takového. Pro nás je dobrovolnictví strašně důležitý, protože my děláme festival v Telči, kde to taky pro nás dělá strašně moc kamarádů, podobně jako tady festival dokumentu, takže je to trošku rodina, si myslím. Je to důležitý, že to jsou kamarádi, kteří mají společný cíl, podobně jako to máte v rodině, prostě chcete něco společně dokázat, něco pěkného, velkého, tak je důležitý mít takovýhle dobrý vztahy. A je to taky o vytváření komunity, je to důležitý, aby jsme byli takhle blízko u sebe. Určitě dobrovolnictví, no tak to je taková vlastně nezištná pomoc někomu a vlastně věnování nějakého svého úsilí a času nějakému cíli, který jako považujeme za důležitý nebo prospěšný nebo asi takhle bych to definoval. Vítejte zpátky ve studiu. A teď se vrátíme k našim hostům. Mě by zajímalo, co je dobrovolnictví pro vás? Pro mě... Pro mě je dobrovolnictví to, že můžeme pomáhat nejen návštěvníkům toho festivalu třeba, ale můžeme pomáhat také vlastně týmu, že jsme pro ně velká pomoc, protože dobrovolníků je tady až 200 lidí, takže my vlastně pomáháme tomu týmu se bavit s těma návštěvníkama a jelikož tým je většinou zahlcený tou prací, kterou mají na starosti, tak my jsme pro ně velká pomoc a komunikujeme s návštěvníky festivalu. A děláte i jinou práci, nebo jenom to dobrovolnictví? Ne, dělám i jinou práci a ještě studuji vysokou školu. A jakou? Studuji teďka Karlovou univerzitu ekologii. A co chcete mít jako za práci, až budete třeba o 10 let starší, nebo? Já bych chtěla pracovat jako ekolog. Mě asi nejvíce láká farmacie a nebo zubařina.
Chtěli byste pracovat u festivalu? Já docela jo. Asi jo. A jako, jak byste chtěli pracovat u festivalu? Chtěli byste být třeba produkční nebo dramaturg? Já asi dávat lidem takový ty kartičky a to a takový akreditace. Mm-hmm. Co vy? Já nevím, já bych třeba chtěla dělat plakáty a tak. Aha. To dělá můj táta. Já si to stejně jako Vaneska. Ty? Já si dobrovolník, něco to, co děláte vy. Mm-hmm. Asi. Nebo já bych prostě na tom festivalu chtěla s něčím pomáhat, aby mm-hmm. toho neměli tolik. Mm-hmm. Tak prozatím děkujeme a teďka si pustíme další anketu z OGV. Ráda pomůžu tady tomu festivalu, protože je to taková hezká věc, co se tady v Jihlavě děje. Tady jsou tam a kreslíme všechno možný, povídáme si. A malujete si taky? Taky maluju. Já jsem se sem dostal jednak díky přítelkyni, která tady pracuje, takže tam mě o tom řekla, takže přes ní jsem tady. A beru to jako novou zkušenost, která se bude velmi hodit. Protože si myslím, že mě tam může dát dost věcí do budoucího života. Hlavně kvůli zkušenostem a taky kvůli zážitkům. Já jsem zrovna tady na tomhle místě teprve chvilku, asi tak jako hoďku. A zatím jsem byla jenom v divadle, ale tam se mi moc líbilo. A celkově jo, moc se mi tady líbí. No, já jsem měla volný týden, tak jsem si řekla, že bych mohla nějak pomoct. A našla jsem na internetu, že hledají dobrovolníky, tak jsem si řekla, proč ne. Tak a vítám vás zpátky ve studiu. Chtěla bych se vás ještě zeptat, odkud jste vlastně přijeli? Tak já jsem přijela z Prahy, kde studuju tu vysokou školu. Mm-hmm. Ale jinak jsme ze severní Moravy, z Bruntálu. A plánujete něco za rok, nějakou další takovou výpomoc? Určitě bych chtěla přijet znovu jako dobrovolník. Mhm, já taky. A byli vaše rodiče taky někdy dobrovolníky? Myslím, že ne. Myslím si, že ne. Já jsem se chtěla zeptat, jestli si umíte představit, že byste se dobrovolnictvím živili. To nejde. To asi... Dobrovolnictvím? No to prostě no nejde, protože to... právě na to chtěli i zeptat. Jestli to jde. Ale to nejde, protože vlastně za to dobrovolnictví nic nechcete, děláte to ze srdce, tak prostě nic na to nechcete. Je to takový, že byste se tím asi živit určitě nemohli. A moderovali jste už nikdy? Já nikdy. Já taky ne. Takže to je vlastně vaše první zkušenost. Aha, určitě. Že jsem nikdy neseděla ve studiu a nepovídala si takhle. A jde nám to moc dobře. Mě by zajímalo, jestli znáte nějaký dobrovolnický vtip. Teďka mě žádný asi nenapadá. Mě taky ne. To nevadí, tak já klidně jeden řeknu. Nebo chcete někdo říct? Já klidně? Tak jo, takže. Hluchej slyšel, že slepej viděl bez nohýho běhat po louce. To nejde. Kde další? Tak klidně já. Blondýnka jde na nákup s taštičkou a prodejce se ptá, proč máte taštičku? A blondýnka odpoví, abych se neumazala. To jsem moc nepochopila. Já taky ne. Takže si bere tu tašku, která jako se dává na domy, aby jako se neušměla. Já to nechám. Řekneš to prosím ještě jednou? Ano. Blondýnka jde na nákup s taštičkou a prodejce se jí ptá. Blondýnko, proč máte taštičku? A blondýnka odpoví, abych se neumazala. Kdyby když nesete nákup a má třeba kečup nebo rajče, tak kdyby ho rozmáčkala, tak aby se neušpinila tričky nějaký nebo... Aha. Já to pořád moc nechápu. To nevadí, tak půjdeme na další. Chceš Emčo nějaký říct? No, říkej ty. Ne, říkej ty. Tak jo. Kdy kladiva
kladivo a pila jdou ukrást auto a kladivo říká, budu řídit já, protože ty jsi pila. No. Tak mám říkat já? Jo. Tak dobře, Rus, Američan a Čech se vsadí, kdo přeplave oceán. Plave Rus a špotká Šraluka a ten říká, teď mi zaspívej tvoji hymnu a potom tě sežeru. A tak zaspívá hymnu a on ho sežere. Jde Američan a potká Šraluka a ten mu řekne, zaspívej svoji hymnu, potom tě sežeru. No a tak ho sežere. A jde Čech a zpívá, kde domov můj? A on říká, no fuj, kde bez domovce nežeru. To je každý. Ještě nějaký někdo umíte, jak lidi jeden? Jo, třeba jeden. Víte, proč blondýnka po vyučování vymaže sešit? Ne. Ne. Protože pan učitel vymazal tabuli. To je ano. To je dobrý. Škoda, že to tak nefunguje. Když něco vymaže na tabule, jak se to taky vymaže. No, takže Pepíček jede do obchodu vlakem, protože bydlí na vesnici a jde koupit rybu, vidru a trochu šišla a tak se ptá pana, který pracuje v obchodě. Já bych profil jednu vidvu. A tak on to pochopí a dá mu vidru a jede zpátky vlakem a přijdou tam policajti a říkají, co to tady tak smrdí? A on říká, vidva. Dobrej. A teďka si pustíme pohádku o žíželách. O žíželách. Víte, že kdysi dávno bylo všechno úplně jinak? Že v zemi nikdo nežil? Kromě nějakých drobných breberek, ale nežili tam ani krci a dokonce tam dřív nežili ani žížely. Tenkrát se žížely plazily pouze po půdním povrchu a hledali cokoliv k snědku. Ne všude však bylo jídla dost a tak se museli hodně snažit a hodně plazit, aby se nabaštili. Bylo to namáhavé, jen si to představte, posouvat to dlouhé tělo článek za článkem. Všechno vás škrábe a šimrá a přitom musíte spěchat, aby pro vás něco zůstalo, protože hladových žížel i jiných tvorečků byla všude spousta. Takže není divu, že jedna tlustější žížela jmenovala se tak trochu divně Lumbra, ale to je u žížel úplně obecné jméno. Jednoho dne oznámila a dost. Proč mám neustále závodit s mladými a štíhlejšími žíželami? Proč mám trpět horkem a neustále se strachovat kvůli kosům, drozdům a nebo ježkům? A co budeš dělat, Lumbro? Kam se chceš schovat? Ptali se ostatní žížely. No kam? Prostě se zahrabu do země, odpověděla Lumbra. A jak to provedeš? Vždyť přece nemáš tlapy ani drápy. Ale mám hubu a velkou chuť to dokázat, odsekla Lumbra a pustila se do díla. Nejprve vykousala malý důlek a hlínu plivala všude kolem sebe. Ale když se chtěla dostat hlouběji, zjistila, že není kam odhazovat tu uvolněnou hlínu. A tak ji ze zoufalství začala polikat. A věřte, nevěřte, ono to šlo. A nejen to, ale ono to chutnalo. V hlíně byla totiž spousta starých kořínků, všelijakých broučínků a kdejaké miniaturní havěti. Lumbra si velice brzy osvojila dobrou techniku a tak snadno a bez spěchu vytvořila složitou síť krásných chodbiček. Čas od času vykousala chodbičku také nahoru a vykoukla do toho okolního světa. Když viděla, jak se ostatní žížely stále pachtí a předhánějí v honbě za potravou a přitom se neustále strachují o život, smála se a volala na ně, sestřičky, pojďte za mnou do světa, jenž nabízí spousty jídla, bezpečí a nemá konce. Mnoho žížal se časem vydalo za Lumbrou do podzemí a mají se tam do dneška dobře. Je to opravdu svět, jenž konce nemá a spoustu jídla nabízí. Bezpečný, ale dnes už tak není, protože nedlouho po žížalách
se do podzemí nastěhovali i krtci. Vítejte zpátky ve studiu. Doufám, že se vám líbila pohádka o žíželách. Máme pro vás připravené takové malé překvapení. Přijde k nám Matěj Kolář, je to jihlavský hudebník a performer a skřipkař a zahraje nám na housle. Čau. A co je to ten performer? Performer? To je těžká otázka, já se na to snažím přijít celý život. Jo, vlastně zkoumám, jak se moje tělo pohybuje v prostoru a co může jako říkat moje tělo. A na co i zvukama právě. A na co to hrajete? Jo, hraju na skřipky, to je jihlavská specialita, světové unikum. Nikde jinde to nemají, jo. Hráli tady na to moji dědové v Iglauer Sprachinsel. To byl takový ostrov, proto se to taky zachovalo. A byl to nástroj sedláků a hráli na to na tancovačkách, takže vám tady udělám na závěr takovou malou oslavičku, ne? Tak si zatancujeme. Takovou tancovačku, jo. A... moc se neradujte, protože to bude... My jsme to vymysleli včera, Výhlava dětem, poslouchejte, jsme trošku upravili původní text, protože ten starý už nikomu nic neříká, takže původní text jsme změnili a bude to o počítačových hrách, technologiích a trávení volného času u obrazovek. To strašidelný. Display kompu ještě světí. Hraje táta, hrajou děti. Hraje táta, hraje máma. Společnost je ovládána. Táta pijou děti, pije táta, pije máma, však se nám už běhá kráva. Stačí? Ještě? No, tak to jsou skřipky. Ještě bych vám měl říct, že se tady vypráví o takovým skřítkovi, skřipkařským, že tady kolem Jihlavy v lesích pobíhá, hraje na skřipky a když se někde objeví, tak všichni najednou vyskočí a musí začít tancovat. Fakt? Fiedelmanline se jmenuje. A to má 3 struny. Má to 3 struny, no. Správně by měly být střívkový. Tady ty jsou kovový, ale... původně z ovčích střívek. To pak hraje ještě líp. Takže hurá do lesa, už nečumte na filmy. Je tam krásně žlutý listy spadaný a hledejte toho skřítka skřipkovýho. Chtěla bych se vás ještě zeptat, jaký je rozdíl mezi normálníma houslema a mezi skřipkama? Jo, tak to se vysvětluje snadno, jo. Normální housle totiž jsou lepený ze spoustu kousíčků. Jo, to je hlavní rozdíl, že tady na boku, na bocích ten tvar houslí, možná si vybavujete, je takový barokní, krásně zatočený. Jako bublinky, takový bachratej. Jako, a ten vlastně utváří ten krásný zvuk. Kdežto tady u skřipek je ten zvuk takovej placatější. Proto je to taky z jednoho kusu, aby se to rychle vyrábělo. To vyráběli sedláci nebo ty truhláři, kteří chtěli napodobit tady ty barokní krásné housle, ale chtěli, aby byly rychlé
levně vyrobený a aby dělali co největší hluk, aby byli vlastně ten zvuk, aby byl průrazný. Takže to vevnitř vydlabali, je to vlastně jako by kousek prkínka, který je vevnitř vydlabaný. Tady to i hlava toho nástroje je z jednoho kusu. To u houslí není. Tam je ten šnek takhle zatočený, lepený. A tady ty tvary všechny vymyslel jeden pán, co přišel z Horní Lužice, zjednodušil a zlepšil, zrychlil tu výrobu skřipek, že všechny míry se tady dají odvodit od jedné pídě. Píď je ta vzdálenost, takhle, že? Takže jsou to takový pídi housle trošku taky. A pak vlastně ty tvary všechny jsou zajímavý na nich, to u houslí taky není moc, že každý skřipkař, výrobce skřipek si dělal svoje značení, takže to každá hlava je jiná, každý strunník je jiný, každá kobylka je trošku jiná. A tady ty otvory, ty ozvučný, tak jsou hranatý. To u houslí jsou taky takový ty krásně zdobený F-ka. No. Hrávalo se na ně v kvartetu, ale protože já už nemám další ty spoluhráče, to mají hlavně v pramínku, to jsou nositelé ty pravý lidový tradice, tak tam hrávají jako kvartet, ale já hraju sám. No. Tak jsem takový smutnější, tak zahraju smutnou. Jo, ještě jednu. Ještě jednu písničku. A to už bude na rozloučenou teda, jo? Tak jo. Dobře. Na kraji Jihlavy místečko krvavý, tady to je všude červený. A to je od krve z jedný mladý hlavy. Zabili Korvíni, zabili Janíčka, nechali ho ležet, odvedli koníčka.